funguje, musí používat takto malé místnosti. Takže přeji vám všem hezké odpoledne, nebo spíše už podvečer, a dovolte mi, abych vás přivítal na semináři týkající se přímé volby starostů, primátorů a hejtmanů. Než začnu s takovým krátkým úvodem, tak mi nejprve dovolte představit naše významné hosty a přednášející. Začnu tedy z vašeho pohledu odprava. Než tedy začnu, tak mi jestli dovolte, protože jsem chtěl začít klamou, ale paní magistra Zvěrpe Hamplová se dnes ráno omluvila ze zdravotních důvodů, poslala krátký text, který si přála, aby jsme zde přečetli, takže já vám na konci toho svého úvodu přečtu tak, jak je zaslán. A tedy začnu zprava, takže mi dovolte přivítat pana magistra Štěpána Pecháčka, PhD, ředitele Parlamentního institutu. Dále pana docenta Pavla Šeredina, PhD, politologa z Univerzity Palackého Olomouc. Dobrý den. Pak pana magistra inženýra Milana Sedláčka ze Sdružení místních samospráv a starostů obce Dříhánky. Pěkné odpoledne. A nakonec pana magistra Pavla Drahouza, výkonného ředitele kanceláře Svazu města obce České republiky a starostů obce Velký Úsek. Dobrý večer. Na závěr se představím i já, jmenuji se Petr Třešňák, který jsem poslancem poslanecké sněmovny a v tuto chvíli zároveň i radní města a do 10. února tohoto roku jsem byl i starostou města, respektive tedy Trojkové obce. Já tedy začnu, pokusím se to říct ve rychlosti, než dám slovo odborníkům, jaký je hlavně cíl dnešního semináře. Jak jistě víte, tak prvním čtením prošel návrh ústavního zákona z dílny SPD týkající se přímé volby starostů, primátorů a hejtmanů, tedy konkrétní článků 101, 102, 103 a 104. Nicméně pro mě, když jsem samozřejmě hlasoval, to byl tak trochu, musíme mi ten výraz zajistit, protože skutečně bez těch souvisejících prováděcích zákonů nebylo jaksi čeho se chytit. A neznáme další dopady do dalších zákonů a legislativy obecně. Ačkoliv tedy samotná důvodová zpráva byla velmi obsáhlá a odkazovala se už na tři vládní analýzy z posledních let, tak to samotné konkrétní nastíním do samotného provedení zde chybělo. Vlastně k obdobnému názoru jsme dospěli i na jednání podvýboru pro veřejnou zprávu, který do jednávání přerušil do té doby, než proběhne ještě oficiální seminář organizovaný ministerstvem vnitra, tak já počítám, že ten proběhne někdy jsem léta, nejsem byl schopen říct přesný čas. Nicméně ten seminář ministerstva vnitra by měl nastínit už konkrétní paragrafové znění, což z mého pohledu je poněkud předčasné, právě z toho důvodu, že ten problém je tak široký a složitý, že by bylo hodné ho diskutovat ještě od samotného počátku. Tuším, že v následujícím týdnu obdobný seminář organizují starostové a nezávislí. Myslím si, že jistí, jak do jaké hloubky oni půjdou. A my se tak chceme vrátit tedy k té úplně základní ideové diskuzi nad touto problematikou, ačkoliv jsem si teda vědom, že je to zrovna téma, kterým se zákonodárci v posledních letech poměrně široce zabývali. Samozřejmě tou motivací pro zavedení přímé volby starostů většině země zvýšení participace občanů a i zvýšení volební účasti. Stejně tak to můžou být věci jako omezení různých zákulisních dohod při povolebním vyjednávání a to vlastně i mnohdy oslabuje samotnou důvěru zastupitelskou demokracii. Pokud se však rozhlédneme po Evropě a podíváme se na statistiky, tak lze obecně říci, že větší zájem o komunální politiku přímá volba sama o sobě nepřinesla. Mně samotného tedy vždy napadalo mnoho otázek v souvislosti s tím, jaký model by byl pro Českou republiku nejvhodnější, jaký by zde byl zvolen. Primárně tedy jde o to, jakým způsobem by byly nastaveny vztahy mezi starostou, vztahy starosty k jednotlivým orgánům obce a tady kompetence rady zastupitelstva starostů zůstaly beze změn, anebo zda by se to dotklo zásadně i tohoto tématu. Dá se říci, že bez zásadních změn ve obsahu kompetencí vlastně přímá volba jako taková nedává příliš smysl.
S tím souvisí i další aspekty, jako například délka funkčního období, tedy zda by byla shodná s dobou funkčního období zastupitelstva, aby by se probíhaly naraz, nebo zda by zde existoval určitý překryv a tím pádem možnost rozdílné délky funkčního období, jako je to například ve Spolkové republice Německo. Základní otázkou, tedy mého pohledu, je, zda přímá volba starostů bude skutečně tím základním prvkem reformní organizace samospráv v České republice, nebo je to pouze jedním z možných stavebních kamenů, nikoliv ne. Já osobně jsem se v tomto snažil čerpat zkušenosti ze sousedy Spolkové republiky Německo, protože jako město máme tak české partnerská města, jak v Bavorsku, tak v Hesensku. A Německo má mnoho odlišností v samotném způsobu provedení té přímé volby jednotlivých spolkových zemí. Nicméně už v 90. letech došlo ke sjednocení, tedy respektive toho, že po celém Německu je tedy zavedena přímá volba starostů. Dle analýzy vlastně ministerstva vnitra a těch vládních analýz byl zvolen jako nejvhodnější model pro Českou republiku ten slovenský model, tedy shodné funkční období starosty i zastupitelstva a jednokolový většinový systém při volbě starosty. Tím pádem pravomoce, které v České republice náleží radě, jsou zde delegovány na starostu. A jako hlavní nevýhodu však v tomto spatřuji nemožnost té vnitřní kontroly výkonu funkce starosty, který vlastně přímo nepodléhá zastupitelstvo, zastupitelstvo ho v jistém smyslu pouze vyčerpali. Zde vidím například i rozpor s některými základními tezemi o transparentní exekuci, takže z mého pohledu by zde například museli být zavedeny další mechanismy, aby skutečně ten podíl té veřejnosti na té moci na výkonu funkce starosty byl a byl lépe kontrolovatelný. Takže nevím, jestli se tímto někdo zabýval, jaké by byly ty nástroje kontroly moci starosty. Další velice důležitou věcí je možnost reakce takového přímého systému na změnu, tedy ve většině případů je nutné systému přímé volby vyvolat odvolání starosty opět volbou té veřejnosti, to znamená vyvolat opět volby o odvolání a volby nového starosty. Tedy opět čistě z praxe nevýhodou je určitá nepružnost reakce takového systému, ať už to můžou být příklady jako, nemoc, odchod na vlastní žádost a podobné. A pokud můžu mluvit o sebe, tak já jsem toho příkladem, když jsem vlastně potřeboval složit tu funkci a věnovat se plně výkonu poslance, aby ty funkce nekumuloval. Tedy v tomto případě stačí velmi rychle a pevně svolat zastupitelstvo a jednoduchou volbu tu změnu provést. A jak jsem zmínil, tak v případě přímé volby je tento nástroj poněkud složitější. Určitě tím pozitivním dopadem by pak bylo odstranění uvozovká učení z hlasy zastupitelů při různých povolebních jednáních a nebo i v průběhu funkčního období, což lze ilustrovat také na mnoha příkladech v České republice, kdy pak opakovaně dochází a teď mluvíte ten výraz k převratům na těch radnicích. V mnoha případech pak nastává i situace, kdy se starostou, místostarostou nebo radním stává člověk, který se vůbec nedostal nebo který nebyl zvolen do zastupitelstva a opět bych pro ty příklady nemusel chodit daleko. Proto já osobně si rád vyslechnu jak názor odborníků, tak i vaše dotazy směřované hlavně k odborníkům s tím, které by se pak mohly promítnout do dalších seminářů, ať už toho oficiálního organizované ministerstvem vnitra, kde by měly být představeny konkrétní návrhy toho paragrafového znění. Takže doufám, že jsem se to snažil co nejvíc zkrátit. Předám tedy slovo asi pravděpodobně docentu Šeredinovi a pak budeme postupně dál a nakonec bychom nechali jakýsi blok pro diskuzi a dotazy. Tak dobrý den za mě. Jsme se domluvili se Štěpánem Micháčkem, že by začal on, protože vlastně jeho sdělení jsou taková, řekněme, zevrubnější. Takže dobré odpoledne, dobrý podvečer, dobrý večer, jak to chcete, jak si to cítíte. Já bych poprosil prezentaci, já jenom velice krátce, vlastně v mnohem budu opakovat to, co tady zaznělo na začátku, protože bych chtěl skutečně říct několik poznámek na okraj, které se týkají přímé volby starostů, respektive řekněme tedy hlav samosprávných celků.
a které v té diskuzi podle mého názoru se buď neobjevují, anebo se objevují v takové velice, velice zvláštní a možná trošku deformované podobě. Za prvé je asi potřeba si říct, jaký je tedy účel zavedení té přímé volby. Už to tady zaznělo, že participace občanů, jinak řečeno tedy personalizace volby, která podle některých názorů má vést k větší participaci občanů, k většímu zájmu voličů o volby. Pokud se podíváme na čísla, tak v minulých volbách v průměru se zúčastnilo 44,46% v roce 2014, pokud hovoříme o komunálních. Dalším argumentem je, že se zvýší právě přímá odpovědnost starosty za rozhodování. Já bych tady chtěl poznamenat, co chybí, je vlastně testování proporcionality, přiměřenosti toho, že okamžitě přicházíme s tím, nebo přichází jako řešení zavedení přímé volby starosty, aniž bychom dostatečně diskutovali, zda neexistují jiné možné nástroje, jak jednak participaci občanů, zvýšení personalizace volby a možná i zvýšení zájmu voličů o volby přinést. To znamená, že určité zamýšlení se nad tím, jestli nepřeskakujeme trošku v té diskuzi, nebo respektive jestli jsme nepřeskočili v té diskuzi rovnou k tomu, že máme řešení, aniž bychom více procházeli tím testováním ten problém. Pokud zhodnotíme ten stávající stav určitým způsobem, prosím další obrázek, tak je pravda, že současný volební systém umožňuje pouze velice málo personalizovanou volbu. On je to obrovský paradox stávajícího volebního systému, protože jestli si dobře vzpomínám, pan prezident ve svém inauguračním projevu říkal, že právě volební systém do obcí je ten, který je nejvíce personalizovaný, ale ono to tak úplně není pravda. Protože když se podíváme na ten volební systém, tak zjistíme, že ty podmínky pro to, že každý volební systém má dvě tváře. První tvář je ta, kterou nastavuje volič. To znamená, že my jako voliči přistupujeme k volebnímu systému a zdá se nám, že volební systém pro volby do obecních zastupitelstev nám skutečně umožňuje hlasovat pro konkrétního člověka, vlastně vytvořit si svoje vlastní zastupitelstvo. Druhá tvář volebního systému ovšem spočívá v tom, že se musíme podívat na ten matematický model, na ten způsob přepočtu hlasů. A tam zjistíme, že náš stávající volební systém je daleko příznivější pro politické strany. Otázka tedy je, pokud chceme zvýšit personalizaci volby, to znamená, abychom skutečně dali možnost občanům, aby ty dvě tváře si byly velice podobné, jestli nestačí nějaká změna volebního systému. Například nepřidělovat hlasy nejdříve stranám, ale nejdříve vytvářet pořadí kandidátů, což se teď neděje. To je možná jedno řešení. Druhé řešení je zavést obdobnou volbu, jako je třeba na Slovensku, kde můžeme říct, že to je forma panašování, tento volební systém, který je, dejme tomu, také možný. To znamená, že když si otestujeme, jestli skutečně musíme rovnou jít tím systémem, že ten, kdo získá prostou většinu hlasů, tak se stane starostou, jestli nemůžeme tohleto vyřešit tím způsobem. Další otázka, která mě napadá v těch diskuzích, je, zda je skutečně kontrola občany, tak jak je často říkáno, že je kontrola občany skutečně přímou kontrolou, respektive je proveditelná, je skutečně proveditelná. A tady už to tu zaznělo, problém je, a ukazuje to příklad Slovenska, že pokud potom skutečně občané chtějí realizovat tu kontrolu přímo zvoleného starosty, tak musí nějakým způsobem se aktivovat. To znamená, že my na jednu stranu říkáme, že v současné době participace občanů je možná nižší než chceme, a na druhou stranu v případě, že bychom zavedli přímou volbu
a že bychom chtěli, aby občané skutečně realizovali svou přímou kontrolu na přímo zvoleným starostou, tak jim říkáme, že by se zároveň museli ale v daleko větší míře aktivovat. A museli by se nastavit všechny parametry. To znamená, že by to asi bylo daleko složitější, než to na první pohled vypadá. A jenom tady v tom návrhu v důvodové zprávě se například říká, že starostou nebo hejtmanem zastávající situace se může stát někdo, koho občany nechtějí a do čela obce či kraje je nasazen pouze z politických důvodů a tak dále. Ono se tohleto, že se může stát starostou někdo, koho občané nechtějí ve většině, se může stát právě i v té přímé volbě. No, protože tam záleží na tom, jak bude nastaven ten volební systém. Takže například tento argument potom padá a právě ta kontrola za tím systémově, tak jak funguje zastupitelská forma demokracie nebo zastupitelských úřadů, tak to je kontrola věcná i politická. A otázka je, zda při přímé volbě neodpadá právě ta politická kontrola, která je také nutná a potřebná. A ještě na závěr jeden obrázek. Chtěl bych podotknout, že situace u nás se obtížně komparuje s zahraničí. My hledáme příklady zahraničí, ale my si málo uvědomujeme, že máme obrovský počet obcí s obrovským rozdílem v populaci a my řešíme obec, nevím jestli, 7 obyvatelí, která je nejmenší, až po Prahu, která má kolik obyvatel. A navíc, že na základě těch obcí se vlastně potom odvíjí organizace výkonu veřejné správy. A tím, že přímo zvolíme starostu, tak také zasáhneme vlastně i tady do té oblasti, kterou nemáme moc dobře vyřešenou. A důležité je, že ten systém u nás funguje od 90. let nějakým způsobem, vyvíjí se a každý ten systém si vlastně hledá vnitřní rovnováhu. Já tady uvádím výzkum Dana Ryšavého, který se zabýval tím, jaká je politická. Bohužel tam neexistuje ta řada dalších čísel, ale jenom bych chtěl poukázat to, že když se podíváme právě na velikost obce a srovnáme to s tím, jak se politicky, jestli jsou tam osobnosti spíš mimo politické strany, anebo patřící politickým stranám. Takže i tady dochází částečně k rozdílu mezi těmi malými obcemi a velkými obcemi. U těch velkých obcí se vlastně u tom už přirozeně i ty strany dlouhodobě si vytvořily nějaké strategie, jak angažovat lidi pro komunální politiku, stranickou víceméně, a zase na těch malých obcích, kde se dostáváme vlastně na řešení problému někde na úrovni, já nevím, nějaké sousedské občiny nebo něčeho takového, tak tam potom to možná funguje trošku jinak. Takže i to, jestli hledáme jeden jediný model pro všechny obce, je také důležitá otázka. Jestli přímá volba starosty je vhodná pro milionové město, stejně tak jako pro obec, která má 100 obyvatel, jaké výhody by to mohlo mít pro tu obec, která má 100 obyvatel, jaké nevýhody. A určitě, pokud se tím budeme zabývat, tak zjistíme, že ty výhody a nevýhody pro jednotlivé závislosti na velikosti obce se asi budou potom lišit. A to je také důležitá otázka, abychom vlastně nevytvořili systém, kde najednou vrhneme určitou část obcí, a nechci říct, jestli budou velké nebo malé, protože na to nemám data, ale vlastně úplně změníme a ohrozíme možná jejich fungování. Takže to je jenom na vlastně začátek, jak směřovat tu diskuzi o návrhu zákona. Zaznělo tady, že vlastně tady chybí analýza vůbec dopadů na další zákonné normy. Což
Řekl jsem sice, že nemůžeme komparovat naši situaci s zahraničím, ale v Polsku po zavedení přímé volby starostů museli měnit zhruba 75 dalších navazujících zákonů. Můžeme se připravit na to, že minimálně obdobné číslo by bylo tady. A ty zákony nejsou žádné jednoduché věci, jde o přímou odpovědnost toho starosty za hospodaření. Na druhou stranu se u nás řeší často otázka, rozhodně otázka toho, že lidé nechtějí do politiky, protože často jejich rozhodnutí jsou nějakým způsobem zpochybňována a podobně. Takže i tahle ta otázka je důležitá. Takže to je asi základ, tak si myslím, že by se měla odvíjet ta základní diskuze. Tedy přistupovat k tomu v té diskuzi skutečně z pohledu posuzování proporcionality. To, co chceme, a určitě asi všichni chceme, aby občané se více účastnili, aby byla odpovědnost za rozhodování politiků, ale jestli to, že zavedeme přímo volbu, je skutečně to proporcionální a jediné možné řešení. Tak, děkuji. Já taky děkuji, ještě jenom bych dal slovo tedy panu docentu Šaredinovi, tak jak jsem na začátku avizoval, tak jsem zapomněl na konci toho svého úvodu přečíst to krátké vyjádření paní magistry Hankové, tak já bych se dovolil přečíst rychle teď. Přímá volba starostů je sice téma živé, ale v samosprávě a současné legislativy nic neřeší. Naopak ještě může další lidi od kandidatury odradit. Málo kdo v menších obcích a městech se chce i hned hlásit k tomu, že chce být starostou či starostkou a budou též obavy z osobní roviny politického boje. Tak se může stát, že kvalitní, když ne tak extrovertní lidé do podobných voleb vůbec nevkročí. Zatímco při současném stavu by nakonec místo starosty v rámci vyjednávání přijat. Prvním aspektem je legislativa a téměř nulové pravomoci starosty, tedy bude přímo zvolen, bude mít tedy silný mandát volební, ale sám bude velmi slabý, pokud jde o pravomoci. Tedy lidé od něj budou očekávat mnoho, ale on sám bude moci plnit málo nebo nic. Osobně se domnívám, že podstatnějším tématem je sám poměrný volební systém, který není spravedlivý za situace, kdy se dávají kandidátům hlasy napříč stranami, ne stranami. Z mého pohledu by měla být tzv. Přímá volba všech zastupitelů, to znamená, zastupitelstvo by měli vytvořit lidé, kteří mají nejvyšší počet hlasů voličů. Dnes je to tak, že se do zastupitelstva dostane člověk s 450 hlasy a člověk s 1000 hlasy nikoliv. A jsou to hlasy poctivě nazbírané formou křížku od voličů, ne hlasy pro politickou stranu. Tedy za současného zákona o obcích, za rozdělení pravomocí a za současného vysoce nespravedlivého volebního systému podporuji přímou volbu starostů, která sice dobře zní, ale fakticky vůbec nic neřeší. Spíš naopak bude odlivem solidních starostů a starostek, kteří do přímé volby prostě nepůjdou. Magistra Jana Zvěrtek Hamplová, prostě. A předám tady slovo panu docentu Šaredinovi. Tak, děkuji za pozvání. Dobrý den také ode mě. Já bych se soustředil vlastně na několik poznámek, které považuji za důležité. A musím říct, že přímé volby starostů i volných politiků jako takových realizovali několik výzkumů a také vlastně poctivě sledujeme to, jakým způsobem různé instituce od služby přes Sdružení místních samospráv až po kolegy z jiných univerzit, akademiky, politiky, jak se tomu věnuje, jaká se vede u nás debata. Myslím si, že je také potřeba vlastně zhodnotit kontext, ve kterém se ta přímá volba starostů plánuje, respektive podívat se na to, jakým způsobem se k tomu vztahují ostatní změny. Já když se podívám třeba na to, co chtěl před volbami Andrej Babiš, to znamená udržet senát, snížit počet poslanců, zavést přímou volbu starostů a hejtmanů, respektive hovořil o zrušení obecních zastupitelstev, hovoří se o zavádění referend, o zákoně o obecném referendu, takže těch změn je vlastně na Českou republiku příliš mnoho. A já bych se vlastně nejdříve podíval na tu nejdůležitější otázku, vlastně proč, jaké jsou důvody k tomu, že nám nepřímo volený starosta, respektive starosta volený zastupitelstvem nevyhovuje, jestli tito starostové uvolnění neuvolnění selhávají,
jestli svou práci vykonávají špatně, jestli skutečně ta přímá volba starosty je lékem na to, co opravdu považujeme za důležité. Myslím si, že tak, jak se podívám na náš systém veřejné správy, že je zde mnohem více důležitějších úkolů, které je potřeba řešit. Samotná otázka sloučeného modelu výkonu veřejné správy je také podstatná a měli bychom se jí věnovat možná s větší intenzitou než zavádění přímo voleného starosty. Když se dívám také na tu debatu, tak většinou se zaměňuje přímá volba starostu nebo přímá volba politiků s přímou demokracií. To mám na mysli vyjádření třeba členů parlamentu, ale třeba také vlády a samozřejmě potom zkresleným způsobem se to uvědomuje také v médiích. Většinou, když se zaznívají některé argumenty, tak se hovoří v mnoha případech. Skutečně musíme mít na paměti, že máme, jak zde Štěpán Kecháček zmínil, 6258 obcí v České republice. Do toho ještě musíme zahrnout také statutární města, která jsou vnitřně členěná, takže i oni místní části. Piráti tedy považují, nejsme tedy pozvání Piráty, mají takových pět hlavních důvodů, proč zavést přímou volbu starostů. Jednak je to z důvodu dělby moci, kdy budou jednotlivé osoby mít jasně oddělené role a rozdělenou odpovědnost. Z důvodu stability vlády, kdy exekutiva není paralyzována, blokována nejasnou situací zastupitelstvu, osobní zodpovědnosti zvoleného zástupce, se kterým se volič může lehce identifikovat. Čtvrtým důvodem je vyšší participace občanů a pátým důvodem je oddělení, respektive jednodušší odvolatelnost přímo voleného zástupce. Když se podíváme vlastně na ty jednotlivé argumenty, tak s nimi můžeme velmi dobře polemizovat. Vyšší participace občanů. Odborná literatura a výzkumy, které bývají prováděny na západě nebo na Slovensku, přímo volbu starostu, tak vlastně vůbec nenaznačují, že by docházelo k vyššímu zapojení občanů. Naopak, máme mnohem více participativních aktivit, které občany vtahují a skutečně zkvalitňují ten výkon na lokální úrovni. Jednodušší odvolatelnost přímo voleného zástupce. To si taky nemyslím. Záleží skutečně na tom, jaký model vedeme. My se můžeme inspirovat na Slovensku, kde je požadavek 50% účastí voličů. A podíváme se na odvolatelnost přímo volených politiků, tak na Slovensku je takřka nulová, naprosto mizivá, mnohem nižší než v České republice, kde ten starosta je odvoláván zastupitelstvem, pokud se dopustí něčeho nekalého. V Polsku je ta odvolatelnost vyšší, protože polský zákonodárce nakonec přistoupil na třípětinovou účast, která se měří nebo odvíjí od volební účasti v posledních lokálních volbách. Stabilita exekutivy, to bychom tomu museli věnovat pravděpodobně větší prostor. Nám se přímá volba starostů skutečně vrací v roce 2010 tím, že do vlády vstoupily Věci veřejné, tím, že součástí TOP 09 v koalici byly starostové a nezávislí, tak se objevila i v programovém prohlášení vlády. A v roce 2013 už to bylo skutečně na spadnutí a měli jsme besedu s Petrem Gazdíkem asi týden před pádem Nečasové vlády, jako 14 dnů a už že bylo velmi pravděpodobně, že poslaneckou sněmovnou ten zákon projde, ale z politických důvodů nakonec nepřišel, nebyl schválen. No a když si klademe skutečně tu otázku, proč, co nám vlastně na tom nevyhovuje, tak já skutečně nenacházím vlastně žádné relevantní argumenty. Možná nějaká vyjádření o tom, že někdo někoho odešel při sestavování vlády na lokální úrovni, a to jsou skutečně vlastně jednotky případů. Jo, jednotný příklad. My jsme dělali analýzu třeba obcí do 2000 obyvatel ve dvou krajích, ve Středočeském a v Olomouckém kraji.
Mimochodem je velmi obtížné zjistit, a nikdo nám to vlastně nezdělal, kdo je uvolněný a kdo je uvolněný starosta, myslím ty kůžky, takže jsme to vlastně museli konstruovat sami. A zjistili jsme vlastně, že v 95% případů v těch dvou krajích, tak skutečně starostou se stává člověk, který v těch volbách zvítězil, respektive byl na prvním místě příslušné kandidátky. U neuvolněných starostů to bylo méně, to bylo pouze 90%, ale myslím si, že je to z toho důvodu, že prostě ten lídr měl nějaké zaměstnání na třetím, čtvrtém, pátém místě, byl důchodci, který má více času. Pokud někdo hovoří o tom, že je obrázen volební vítěz, například je zde citát paní Vildumecové, kterou te zdravím. Občané někoho volili, on dostal nejvíce hlasů, ale přesto není starostou primátorem. Není tím, že pak lidé nemají motivaci přijít k volbám znovu. To jsou skutečně jednotky případů, kdy se tak děje. A ten hlavní argument je politický, samozřejmě, ale u nás není vlastně žádná norma. Není žádný legislativní legislativní rámec o tom, že vítěz voleb by měl také sestavovat tu tradiční koalici. No, to je první vlastně argument, který toto nabourává. A je také otázkou, co je tedy smyslem těch komunálních voleb, a sami politici a v tomto směru vlastně dělali několik výzkumů a všichni, nebo většina těch, kteří nám odpovídali, to považují vlastně za základ stability na lokální úrovni schopnost jednotlivých politických stran se domluvit. To je prostě 75% představitelů, když děláme takovéto výzkumy, tak se k tomuto hlásí. No a na závěr ještě jedna taková poznámka k té důvodové zprávě. Tu důvodovou zprávu předkládalo SPD a myslím si, že si s ní příliš nepohráli. Jinak z toho důvodu, že poněkud, řekl bych alibisticky, nechali ten samotný volební systém a to ostatní na pozdějších debatách, ale pokud bychom chtěli ten návrh seriózní, tak by bylo dobré s nimi poslance, senátory seznámit mnohem dříve. A ta důvodová zpráva, jak zde bylo také zmíněno před chvílí, se opírá o tři analýzy. Ty skutečně byly zpracovány, ale když se podíváte na odbornou literaturu, která se těmto analýzám věnovala, tak ta odborná literatura ty analýzy naprosto sepsula. Jednak z toho důvodu, že v té analýze třeba z roku 2011, tak ten úředník z ministerstva vnitra udělal to nejjednodušší. Vzal si vlastně na Slovensko a podíval se, jak tam funguje přímá volba. Pravděpodobně nebyl ani dobře jazykově nadán, na tom Slovensku to porozumění přece jenom je vřelejší a smysluplnější v tomhle případě. A to bylo zkrátka všechno. Teďka vám ukážu vlastně, jakým způsobem se vedla ona debata. Takže ministerstvo vnitra, ačkoliv máme desítky výzkumů, které se ptají třeba na zavádění přímé volby, tak ministerstvo vnitra si udělalo anketu v roce 2011 a na tu anketu reagovalo 2431 obcí, což bylo vlastně 39% z těch 6000 dotázaných. 65% na obecnou otázku chcete přímou volbu starostů, tak 65% reagujících obcí řeklo ano. Takže ministerstvo vnitra má argument pro zavádění přímé volby starostů a tento argument se potom objevuje v té důvodové zprávě z toho výzkumu loňského nebo letošního, ale zkrátka to, co předkládá vlastně SPD. Svaz měst a obcí České republiky si ovšem dal práci a podíval se na to, o jaký návrh jde. Dnes nejde ptát se pouze obecně. A Svaz měst a obcí České republiky se na ten návrh podíval a ptá se. Víte o tom, že funkce přímo voleného starosty je neslučitelná s funkcí člena zastupitelstva? Přímo volený starosta nebude schvalovat žádná usnesení, nebude mít vliv na rozpočet obce a program rozvoje obce. Takže Svaz měst a obcí České republiky položil tyto tři otázky, mimo jiné tři otázky, rozeslal je obcím
A dostalo se mu odpovědi, kdy v této anketě 63% starostů s přímou volbou nesouhlasilo. Takže máme vlastně identické ano a identické ne. Takže to je, myslím si, že dostatečný důkaz pro to, jakým způsobem se doposud vedli na té politické úrovni nebo hledali argumenty pro to, co vlastně chceme. Ale jak jsem říkal na začátku, já skutečně v této chvíli nevidím ani jeden jediný důvod pro to, abychom zaváděli přímou volbu starostů. Z jednou výjimku, ale to bude oponovat Smočer. Kdybychom už ji chtěli zavést, tak možná čím jednodušší volební systém, tak platí tím také vyšší volební účast. Pokud lidé rozumějí volebnímu systému, tak se také účastní více voleb. A já si dokážu představit, že v těch nejmenších obcích, a teď nevím, jestli do 500, do 1000 obyvatel, by prostě takováto volba mohla být. Nebo tam, kde je jedna jediná kandidátka, tak by mohli bychom uvažovat v nějaké formě, ale těžko hledat nějaký zobecňující argument skutečně pro 6258 obcí. Tak děkuji. Děkuji a předám tedy slovo panu Sedláčkovi, který je tím samozprávě. Já mám tam dvě prezentace. U nás pět. Tak já jsem to hodil ve české pohled, protože opravdu to je, myslím si, že symbolicky, co to můžeme očekávat. A jestli se můžeme zpátky a ten druhý slide. Postoj Sdružení místní samospráv České republiky v této věci vychází, myslím, že se něco nejvyššího orgánu, či který je republikové shromáždění, protože se jedná z které zní, že republikové shromáždění SMSR ČR podporuje posílení většiny prvků pro volby zastupitelů a zavedení funkčního modelu přímé volby starostů. Je by toho pořádně vidět, tady se tam vidět, že funkční model mám žádný funkční písmen a je to potřeba chápat, jestli měl jsem další slide, že především v té roce 2011 jsme se reakce na programové prohlášení vlády obávali, to je ten model, který nejspíš vznikne, protože ty tendence byly silné, nebude funkční. Takže tu naši podporu, kterou dneska nám potřeba vyčítá nebo to upozorňuje, je potřeba chápat v tom, že jsme teď potřebovali reagovat na to, že se ten model blížil. Padalo to velice, velice pravděpodobně, že se objeví. A my se opravdu bávali, že to nebude funkční model a to se víceméně tímto upozorňovali. A byla opravdu velká, já si pamatuju to jednání v Benešově, kde jsme dlouho o tom debatovali a nakonec jsme se usnesli, aby to takhle znělo. Prosím, pojďme dál. Já se omlouvám, který politiky tady, tady jsou, nikoho nebudu, když se ptám, je přímá volba starosty to problém dneška nebo pouze laciné téma pro voliče. Mezi starosty menších obcí není od toho politiky velký zájem. Vám garantuju prostě. A kdyby byla přímá volba starostu před 16 roky, tak já tady dneska nesedím. Když jsem dělal klidu, stačuje firmina, zde bych nešel kam vydělat, protože jsem tam to nešel s tím, že budu starosta. To problém je samotný stav voleb, což tady vlastně bylo řečeno, ten falešný pocit toho voliče, který přijde na tu plentu a tam kroužkuje se dosti ty kandidáty a myslí si, že jí dává hlasy, ale v současnosti to dává někomu jiným třeba, je asi hlavní problém. A problém jsou pokusy těch obcí to eliminovat. Tak já si málo uvědomujete, ale musím to pokouší eliminovat nasazením pouze nezávislých kandidátů. To je všechno pěkné, ale když vám přijde k tomu ještě nějaká kandidátka z celé strany, což máme zdokumentovaný, tak vám to zruší celý systém, ale ta strana má obrovskou výhodu, protože ten nezávislý kandidát je chápaný úplně stejně jako ta strana. A další nevěra nezávislých kandidátů, hlavně v těch malých obcí, je to, že nezávislý kandidát nemá náhradníka. A některé zastupitelstva obcí mají třeba 5 členů a jsou sestaveni nezávislí kandidáti. A když jeden se odstěhuje, nebo že zemře, tak můžou jasně volbama. To třeba nemusí nikde nic znamená, že tu kandidátku sestaví. Takže ptám se do pléna, jestli to je to problém, který my musíme řešit, anebo jestli to opravdu teďka někoho napadlo, že by to bylo pěkné udělat, takže bychom se tvářili, že toho starostu volíme přímo, že to
to je ta největší demokracie. Prosím, pojďme dál. Přijmovaný je starosta obce, prostě pro nás velká neznámá. S debatou o přijmovaném starostu je stává stále otázek, jak by to institut vůbec fungoval, jaký by měl pravomoci, zda je byl člen zastupitelstva obce. To jsou vlastně otázky, které dneska není neznámé, když tady čtu ten návrh ústavního zákona, tak pravdu si myslím, že tam mě nenechá vůbec klidný. A vím, že při tom předchozím návrhu zákona se uvažovalo o tom, že by se ústava nevěděla, že to hledalo ministerstvo vnitra tehdy cestu, aby se ústava jít nemusela. Přitom někteří odborníci tvrdí, že už dnes rada obce stojí mimo ústavu, takže je to otázka, musím být dál. A taky otázka, jak to sahá změna, to by nás čekala. Bude to otázka, který jsem dal předtím, tak otázka, jestli ta ústava se bude muset měnit nebo ne. Já teda, jestli se bude mít ústava, to se pak můžu podívat, to bude velice zajímavé, to bude procházet všemi těmi obrama. Já jsem nevěděl, že existuje určitá, se přiznám, co mám zrušené čitrovaný v případě, že existuje návrh ústavního zákona, tak právě tam pozoruju ten článek 101, který vlastně dneska vás těší, má problém dneska i tak dál. Já jsem se taky ještě teďka přišel tam z občanů, jestli jsou jiné možnosti. Samozřejmě, jestli že jsou, a i vás to zajímá, malých obcí, vůbec, které se stalo z Křižánky, patří mezi nejlepší obce podle hodnocení kritérií místně kde 21, což je především o zapojování občanů do rozhodovacích procesů. Vyzkoušeli jsme si participativní rozpočet, také zajímá věc, každému starostu rozpočet to zkusí. Kulaté stoly, pocitové mapy, domena Olomoucké univerzity. A co je nejdůležitější, to je veřejnost a zasedání zastupitelstva. Kolik lidí na těch malých obcích, co se vás chodí na ta zastupitelstva. Já se rád, když tam přijdu těch zastupitelů. Prostě přijímá odpovědnost starosty. Tak krásná věta, že mít odpovědnost a nemít pravomoc je zoufalství a mít pravomoc a nemít odpovědnost je anarchie. Tady se budeme bavit, aby ty pravomoce a odpovědnost potom byly vůbec vyvážené. A když na sílu dvě komory tedy prosadí přijímavou starosty, my to nějak zvládáme, ale bude to hrozné. Samotná aktivita občanů, prostě to je, že se zvedne, dneska je ta aktivita občanů mizivá. Aktivita občanů, když šlápete na kuří oko, jinak se o ten potenciál většinou v těch malých obcích nezajímá. Ten problém, že nikdo nevede ty starosta, jak bylo zmíněno na těch dopise paní doktorky, je prostě jasný. Těch obcí, to je o tom malých, že se sejde zastupitelstvo a toho jednoho chudáka vysaj, aby to celost prostě dělalo. Je to tak prostě. A není to žádná míra. No a pak mě teda zajímalo, když nebude kandidát žádný nezměn toho starostu, teda jak to bude probíhat, protože pak tady bude bez starosty a bude se dlouho přemýšlet, tam přidělí z práce z ministerstva vnitra. A potom, když bude jeden kandidát, jo, ty volby probíhat, jestli teda jako postupuje rovno, přilepnout jeden hlas, nebo jak to je. To jsou také otázky, které prostě myslím, že nejenom ty dokazují, že ten zákon, ten záměr absolutně není připraven. A to za to, že se nestihne do těchto voleb, to se nestihne, to všichni víme, tak možná i těžší se o tom bavit, protože to se bavíme o období za 4 roky, to už bude nová vláda, nové složení, dolní sněmovny, horní sněmovny a úplně jiná vláda. Takže pak tolik. Volám se, že se musí. Já tedy dodám, že to, co tu bavuje, právě to, že ve první čtení ten návrh ústavního zákona prošel a i to, co sešlo jako závěr z podmínky, kterou jsem už právě byl zabývat se tím formou seminářů, takže tady toho oficiálního, jak jsem zmiňoval, co bude to někdy během let, a je to svolání. Na závěr teď už tam si ho pan Trancovi ze svazu města obcí. Dobrý den. Já nevím poprvé řečeno, co bych k tomu měl dodat, protože tady zazněly názory odborníků a zazněly tady názory i kolegy, v podstatě musím říct pana starosty z Křižánek, zazněl tady pohledy, i bych řekl do jisté míry ten poslanecký, takový ten, bych řekl, strategický nebo koncepční, ale zkusím. První věc je potřeba si uvědomit, že tak to vnímáme v rámci svazu města obcí České republiky, že samospráva je jenom jedna.
Neradi bychom se dočkali situace, že začneme ty obce z hlediska samosprávy dělit na malé, velké, střední a podobně. Prostě samosprávu máme jednu a všichni máme v oblasti samosprávy stejná práva, ale i stejné povinnosti. Proto diskuze o tom, jestli zavést přímou volbu starosty na malých obcích a na velkých to nechat, nám nepřijde úplně adekvátní tomu, že máme opravdu samosprávu v naší legislativě popsáno jako, jako jednotnou. Co je druhý moment, který je potřeba zdůraznit, je, že jsme neidentifikovali žádné závažnější nedostatky při výkonu té samosprávy nepřímo, teď to řeknu takto, voleným starostou. To, že nastávají jednotkové případy, a což se při počtu 6258 obcí není čemu divit, to se stává bohužel i v poslanecké sněmovně, která má 200 poslanců, stává se to i v jiných organizacích, která má řádově stovky tisíce svých členů. To prostě tak je. Žijeme v lidské společnosti a nějaká chybovost nebo nesystémovost vždycky nastane. Ale z hlediska globálu v tom nevidíme žádné zásadní nedostatky, že je starosta volen v podstatě nepřímo zastupitelstvem. V roce 2011 sněm Svazu měst a obcí České republiky jako nejvyšší orgán schválil usnesení, kterým se nepřiklonil ani k přímé volbě, ani neodmítl, ale naopak sdělil, že je potřeba pracovat na adresnosti toho stávajícího volebního systému. To znamená na posílení většinových prvků a na tom, aby ten občan se identifikoval s tím volebním systémem, respektive s tou volbou. Posílení těch většinových prvků může probíhat různými způsoby. Snižováním kvora pro preferenční hlasy, zaváděním jednočlenných kandidátních obvodů. Může to být i přepočítací metoda. Jedna z variant, kterou jsme ji poměrně dost podrobněji rozpracovávali, je dostupná i u nás na webových stránkách, je zavedení tzv. Absolutního počtu hlasů. To znamená seřazení těch jednotlivých kandidátů podle toho, jak získali jednotliví kandidáti počet hlasů. A prvních 15 podle toho, kolik se volí členů zastupitelstva, prostě postupuje do toho zastupitelstva a pak má možnost se stát členem zastupitelstva. Že v současné situaci stále komunální politici v podstatě oplývají nejvyšší mírou důvěry, dlouhodobou mírou důvěry od občanů, od voličů. Ta míra dosahuje 2/3, což si myslím, že je poměrně dostačující a vypovídající pro to, že i když někdy nastane případ, že je starostou zvolen někdo, kdo původně na kandidátce zvolen nebyl, tak pořád to indikuje to, že prostě komunální sféra má dostatečnou legitimitu globále, aby fungovala a opravdu i nadále existovala v tom způsobu, jaký dneska ustanovujeme. Pak tady vystává celá řada otázek. Smíšený model výkonu veřejné správy. Starosta na malé obci není pouze starostou a nezastupuje pouze samosprávu, ale zastupuje i stát. On vykonává v podstatě funkci tajemníka, musí naplňovat základní povinnosti z různých zákonů, ať je to například v oblasti matrik, v oblasti evidence obyvatel, v oblasti voleb a podobně. Pokud stát řekne, že zavede zpátky oddílný model veřejné správy, pak se o tom asi má smysl bavit. Pokud ne, pak to zastupitelstvo v podstatě na sebe bere do jisté míry i ten závazek zajistit výkon té státní správy, když ten starosta bude volen napřímo a on tu státní správu dělat nebude. Kdo ho odvolá? Občané asi těžko, ty ta státní správa, popravdě řečeno, ne, že by je nezajímala, ale oni si nevolí starostu kvůli tomu, aby vykonával státní správu. Oni si volí starostu proto, aby pro ně zajistil ty investice a ty projekty, které se na městech a obcích odehrávají. A to, jestli zajímavé občana správně nebo ne, to popravdě řečeno starosty, teda obyvatele na malých obcích, nezajímá. To je potřeba dořešit. Záležitost zastupitelnosti. Dneska víte, že starostové mají svoje místostarosty, když nefungují, nebo respektive jsou v pracovní neschopnosti, nebo jsou někde na pracovní cestě a podobně, tak je zastupuje místostarosta. Bude volit napřímo i místostarosty, anebo necháme tuto kompetenci zastupitelstvům a budeme se dohadovat, kdo by měl být tím místostarostou, který, nedej bože, jak se to v některých případech stává, využije chvíle nepozornosti a nepřítomnosti starosty a půjde a udělá nějaký úkol. I takové už situace známe. Pak tady máme otázku funkčního období. Máme-li přímo voleného člověka, pak se asi sluší tomu přiřadit odpovídající funkční období. Z
Jsou tu citovány příklady ze zahraničí, ale taky v tom zahraničí ta funkční doba je v řadě případů prodloužena. Není to čtyřleté, ale je to třeba pětileté, šestileté funkční období, protože ten člověk sám na sebe bere poměrně velké závazky, velkou odpovědnost a k tomu, aby ji dostal, tak mu někdy prostě ty 4 roky nestačí. Potřebuje na to dobu delší. Pokud jde o posílení kompetencí. Ono se sice zdá na jednu stranu, že dneska nemá starosta příliš mnoho kompetencí přímo explicitně v zákoně o obcích, na druhou stranu nebudu jako starosta předstírat, že bych se cítil úplně slabý. To rozhodně ne, protože starosta funguje zejména z pozice nějaké morální nebo osobnostní autority. A samozřejmě má i ten nejvyšší přístup k těm informacím, konec konců je vždycky ten první, který je konfrontován s nějakou nepříjemnou situací, ať je to v oblasti živelných pohrom a krizových situací, nebo nedej bože, když dojde k nějakému zpronevěření majetku a hospodaření obce neodpovídá, tak jak ukazují čísla v účetnictví a podobně, tak je to vždycky ten první, ten starosta. Takže i v jeho zájmu si samozřejmě nastavit nějaké procesy a postupy, aby byl schopen nějakým způsobem za to zodpovídat, byť to tak není explicitně v zákoně uvedeno. Je to i síla toho starosty jako osobnosti umět si vydobít nějaké stanovisko nebo nějaký názor v rámci toho zastupitelstva, ale i v rámci té kandidátní listiny, která ho konec konců nominuje. To, že na řadě měst a obcí, respektive malých obcí, existují jedno kandidátní listiny, je faktem, není jich málo, je to poměrně vysoké procento. Na druhou stranu, jak tady bylo správně řečeno, tyto obce poměrně dost riskují, protože když pominu ten případ, že se do toho někdo na poslední chvíli přihlásí, tak to se stane, že když budou postupně ty kandidáti odstupovat, tak tam máme za půl roku další volby, nedej bože, že se tam znovu udělá jednokandidátní listiny, takže pak budeme mít zase další volby. To si myslím, že je trošku hazard s tou samosprávou. Nerozporuju, že systém panošování, tak jak jsme si ho přinesli v 90. letech, zejména z Bavorska, je to, co volič dokáže rychle pochopit, ale my přece musíme i do jisté míry mít postoj nebo respektive vůči tomu voliči směřovat, aby se jí zajímala a rozklíčovala si ten volební systém. I přece ten systém nám garantuje stabilitu té veřejné správy, té samosprávy, to, že se to nezhroutí s jedním člověkem. A to si myslím, že je úplně to gro, které bychom si odsud měli odnést, protože Evropa obecně tenduje ke kolektivnímu rozhodování. Tady se bavíme o tom, že najednou zavedeme přímou volbu starosty, aniž bychom prozkoumali dostatečně to, jak nám dnes funguje systém kolektivního rozhodování na městech a obcí, zastupitelstvech a v radách. To jestli je rada ústavní nebo protiústavní, nechme ústavně právním teoretikům i praktikům, funguje to tak 28 let a tak to tak prosím nechme, protože bych tam schválal zastupitelstvo každý 7 dní a schvalovat kde jakou nájemní smlouvu nebo zadání nějaké veřejné zakázky v zastupitelstvu, tak vám garantuju, že nikdy nic nevysoutěžím a žádného nájemce nikdy neseženu, protože zastupitele tam relativně dostanu. Ale co zastupitel, to teda jednotlivý názor a nikdy to sladit není úplně nejjednodušší. A když čím více svoláváte, tím více těch názorů tam zaznívá, ale nikdo z nich nechce potom přijmout tu konstruktivní odpovědnost za vyřešení toho problému. Vždycky to skončí na tom starostovi nebo na té radě. Proto úplně závěrem i nadále se držme toho osvědčeného modelu, který se za těch 28 let opravdu nějakým způsobem podařilo v České republice nastavit. Můžeme precizovat ten volební systém, jak je dnes nastavený, posílit ty většinové prvky a tu adresnost. Ale prosím, nechtějme zavádět přímou volbu starostů jenom proto, že tím zvýšíme participaci občanů na rozhodování. Ona už je teď poměrně dost vysoká, pokud ti občané chtějí a přijdou na ta veřejná zasedání zastupitelstva. Pokud chtějí, tak mohou vznášet dotazy, žádosti o informace, mohou nahlížet do spousty veřejných rejstříků, včetně zákona o střetu zájmu. Já si myslím, že těch nároků na zastupitele, na radu a na starostu už dneska klademe tolik, že ještě zavést do toho přímou volbu starosty a vystavit ho v uvozovkách naprosto bezbřehé, když jste měli atakování ze strany voličstva, to už si myslím, že si málo kdo vezme na svoje triko. Už dneska v těch malých obcích ti starostové, kteří jsou v podstatě bez rady,
tak se tomuto tlaku neustále každý den vystavují a mají s tím poměrně dost problémy v osobním životě. Děkuji za pozornost. Já taky děkuji a došli jsme tedy na závěr těch důležitých přednášek a nyní bych tedy mohl dát prostor k dotazům a diskuzi. Proč vlastně předkladatelé přišli s tímto návrhem bez dalších změn, protože skutečně, jak řekl pan docent Čaradí, tady nejsou žádné zatím relevantní argumenty, kromě pocitu de facto, proč tuto věc, která funguje, ní. Přesto mi dovolte, abych řekl ještě možná jeden argument, který tady ne úplně přesně zazněl nebo nezazněl tak, jak bych ho chtěl říct, já to je ta přímá kontrola občanů. Já jsem kromě jiného dlouholetým zastupitelem v Kladně a tam je zkušenost, že pokud svoláte nějakou skupinu, jako je místní agenda a podobně, chcete zatáhnout občany do dění obci víc než zastupitele, tak vám přijdou stále stejní lidé. Na městě Kladně bylo asi 70 tisíc let něco spočítat na čtyřech rukou, je to zhruba 20 stejných občanů. A ta přímá kontrola dopadne nakonec tak, že lidé nemají čas se zvěnovat permanentní kontrole toho, co se děje na městě, nečtou si zápisy ze zastupitelstva, už si vůbec nečtou zápisy z rady, zajímají se pouze o konkrétní věc, která se jich nějakým způsobem dotýká. To znamená, že ta přímá kontrola podle mých zkušeností dopadne tak, že si nakonec si to zprivatizují nějací aktivisté, kteří si to budou brát jako koníčka a tím pádem z přímé kontroly občanů se stane kontrola nikým nevolených lidí stále stejné skupiny, kterou bude muset ten starosta neustále nějakým způsobem vyjednávat na té obci, takhle vyjednává se zvolenými zástupci občanů. Já mám několik konkrétních příkladů, kdy pan primátor neodpověděl na nějaké velmi občanů, takže já jako zastupitel samozřejmě můžu něco pro ty lidi udělat, odpovědět, získat informace, kdo to bude dělat, tohle to pro mě, když budeme mít přímou volbu starostu. To jsem jenom chtěl odpovědět jako argument. Děkuji. A děkuji vám za vaše slova. Mám se, jestli někdo chce reagovat na pana Mízera. Možná jenom krátce si dovolím, já jsem to zmiňoval na začátku, že naopak špatně opravíte třeba na příkladu Slovenska, ta kontrola poněkud odpadla. Já jsem sice starosta taky vydával, dejme tomu usnesení, nicméně ta přímá vazba tam není taková, jako když je přímo kontrolován zastupitelstvem a většinu kompetenci má vlastně zastupitelstvo, nikoliv tam jako starost. Takže bez dalších nástrojů té kontroly, funkce toho starosty si myslím, že to nedává smysl a naopak to spíš směřuje různým autoritářským modelům. To se shodujeme, to je jenom potvrzuje to, co jsem tady říkal, že ta přímá kontrola vlastně odpadne a zůstane to jenom určitých rukou a pane starostové to možná někteří podobně jako úplně takový případ máme i v dnešním modelu, ale jsou to jednotky případů, ale tohle to bude potenzovat ještě více. Pane Řík. Dobrý den, jsem Zdeněk Řík. Člen Pirátské strany. Já mě v té debatě možná chyběly ještě dvě témata. Jednak mě chybělo změnění toho, že ten způsob volby pomocí toho panašování je v dnešní době dost složitý, třeba i z pohledu těch okrskových nebo těch volebních komisí. Máme tady nějaké příklady, kdy nám do těch voleb potom ex post zasahuje třeba soud, který potom různě mění ty výsledky, což možná nepřispívá úplně celé té záležitosti. Tak možná dívat se na to nejenom z toho pohledu, jak to vypadá pro ty voliče, ale jak si ty hlasy potom počítají. A druhá věc, která mě tady ještě chyběla, že tady možná mohlo zaznít, zdali se zvažovalo někdy v historii to, že by ta přímá volba starostů vlastně nebyla u všech obcí, že by tam byla nějaká hranice, kdy jo a kde už ne. Já vím, že starostové a nezávislí plánovali nějakou tu hranici 1500 obyvatel,
nebo jestli by nebylo lepší třeba i podle toho, zdali ta obec je či není ORP, nebo nějak takhle to říznout. Děkuji. Pokud jde o ten způsob volby, tak já jsem to říkal, že právě je potřeba spíš posoudit tu druhou stranu, právě ten způsob přepočtu hlasů, že ten systém se nějak jeví pro voliče, to je jasný, ale ten způsob přepočtu hlasů tam právě poskytuje tu možnost třeba té větší personifikace, personalizace té volby. Pokud se tam nastaví nějaká jiná pravidla, takže máte úplnou pravdu v tom, že to je velice složité, někdy až absurdní. Tady by to někoho zajímalo, tak tady mám někde článek, to je starší, ale kolegy vaše radina Tomáše Lebedy, který rozebírá ten systém a právě tam dává i ty některé příklady absurdy, které mohou vzniknout, takže je zvolen jediný člen kandidátky jediným hlasem, který velkou pravděpodobností může být jeho. A to, co už jste říkal vy, to znamená ten způsob vlastně pro ty komise, ten přepočet, tak to je také vůbec obecná otázka toho, jak se u nás přepočítávají hlasy do zase, když teda zmíním Olomouc, tak Olomoucká katedra tam teď prezentovala na tohleto téma nějaký výzkum, takže to tam určitě je. Pokud jde o to, co jste říkal, tak ono tady zaznělo pana Zdravozala, že to je otázka, jak budeme postupovat, pokud jde o různou formu volby nebo zavedení přímé volby pro různě velké obce, to je otázka diskuze. To, protože já třeba nedokážu, pokud teď odhlédnu od toho, že máme jednu formu samosprávy a všechno takové, tak já nedokážu dobře odhádnout právě ty dopady. Jestli zavedení přímé volby starosty třeba do toho tisíce nebo do toho, jaký to bude mít reálný dopad na tu obec. Protože si nedovedu si žádným způsobem vyprojektovat právě, jak bude probíhat ta kontrola. Jestli kontrola obci do tisíce obyvatel bude větší, jestli tam bude větší aktivita těch obyvatel, než třeba ve městě, které má 500 tisíc obyvatel. To znamená, jako nedokážu to dobře odhadnout. Takže jako z toho důvodu ta diskuze je strašně ošidná. Protože na jednu stranu můžeme říct, že teda v té obci třeba do 5000 obyvatel vždycky bude ten přímo volený starosta, který bude mít nějaké pravomoce, ta obec bude nějak fungovat, ale tam potom nastávají ty další otázky. Co když on vstoupí, nemá nástupce, to znamená, že spíš taky bych se držel toho, že ten stávající model prostě nějakým způsobem funguje a spíš je otázka toho nastavení volebního systému. To je asi základní věc. Já si to můžu doplnit, tak spíš těch modelů, kde je nejdůležitější ten kolektivní orgán, který vládne, tak v Evropě je známý, je v řadě jiných zemí. My jsme skutečně výjimkou, že bychom pouze my neměli tu přímovou starostu. Pokud jde o to panašování, nebo v tomto případě takzvané panašování, já souhlasím s tím, že ten systém je velmi složitý pro občany a že skutečně ten pocit, že já volím osobnost, tak je velmi falešný, protože volíme že politickou stranu, která si započítává ten hlas. Ale v téhle souvislosti my jsme právě dokončili projekt poplatných hlasů a podvodů, který zpracovává ministerstvo vnitra a skutečně s něj vyšla řada užitečných věcí. A mimochodem velkým problémem je to, že pouze v komunálních volbách se nezveřejňují neplatné hlasy. To je to ojedinělá věc a my jsme zaregistrovali v několika případech a asi nejkotálnější to bylo na Praze, myslím, že 11. V letech, myslím, že v roce 2010 v těch volbách, tak určitým přepočtem vlastně vy zjistíte, že tam bylo až 60% neplatných hlasů. To znamená, že starosta ODS, městská policie, ředitel školy ODS a pravděpodobně došlo k tomu, že ta urna zpátka na sobotu byla prostě otevřená, odlepená, vlastně platíte hlas tím způsobem, že to vyhodíte z obálky. Takže tohle byl skutečně velmi brutální zásah a nechci říct, že je to nějak masivní,
ale čas od času skutečně se to stane. A my to zjistit vlastně jediným způsobem, že když máte třeba udělovat 35 preferenčních hlasů, tak vlastně to skoro všichni využijí. Těch preferenčních hlasů se odevzdává tak v průměru, když je 35, tak se odevzdává tak 33. Ale my jsme zjistili, že třeba některé části nebo jednom okresku jich bylo, jakoby o tom přepočtu odevzdáváme pouze 11. Není přece možné, že v jednom jediném okresku se zapožívalo pouze 11 lidí, zatímco ostatních 35, 33, 32 a tak dále. Takže skutečně tohle bylo to, tohle já považuji být třeba za kardinální problém. Byť Česká republika je na tom v těch volebních obvodech velmi dobře, ve srovnání třeba i s okolními zeměmi, než to s těmi, které jsou třeba na východě. Tak já jenom zareaguji na tu otázku, od jaké velikosti obce by eventuálně přímá volba starosty připadala v úvahu. Tady diskuze o tom byly, stanovaly se nějaké hranice, jestli 15 do 1000 obyvatel, pak ta diskuze vykrystalizovala zejména k tomu, jestli má obec zřízenou radu nebo ne, to znamená 15 členů zastupitelstva, tak jak to dnes stanovuje zákon o obcích, že při 15 členech zastupitelstva už se zřizuje rada. Na druhou stranu pořád toto rozdělení nevnímáme, že by to mělo natolik kvalitní prostě samosprávu. Řada těch obcí konec konců může i říct, že prostě místo 15 členů zastupitelstva se bude volit prostě 11 nebo 13, jste pod tou hranicí. Takže počet obyvatel je otázka nějaké politické diskuze. A co se týče u té rady, tak jenom říkám, jaké úskaly to může přinést, pokud se to odvine od tohoto. Pokud jde o to panošování a nerozporu, že je to složitější, to určitě, a je možné se bavit o tom, jak ho vyprecizovat, aby bylo více adresné. Jedna z možných úvah je, že pokud se rozhodnu udělovat preferenční hlasy, tak je buď udělím pro všechny kandidáty, to znamená respektive pro všechny volené nebo potenciálně volené členy zastupitelstva napříč těmi stranami, to znamená, aby se nestal případ, kdy dám u 15 členého zastupitelstva 4 preferenční hlasy kandidátní listině A a pak označím křížkem kandidátní listinu B, kdy potom těch 11 hlasů získává toto kandidátní listina B. Prostě buď rozdělím všechno preferenčním způsobem, anebo pak si zvolím jednu kandidátní listinu. I to by třeba toho nějakým způsobem u voliče to mohlo motivovat k tomu si opravdu rozmyslet, jak s tím hlasem naložit. Varianta, jakou jsem zmínil, také absolutního počtu hlasů. Seřadit to prostě podle pořadí, jak jednotliví členové nebo ti kandidáti získali absolutní počet hlasů. To jsou modely, které jsou i ve světě užívány. Máme, říkám, na to i jakousi volební kalkulačku, takže si každý na podkladě posledního výsledku voleb komunální může ověřit v těch obcích, jak to dopadlo. Ano, je tam riziko, že vzniknou jednobarevná zastupitelstva i při vyšším počtu kandidátních listin. To se vyloučit prostě nedá. Ale zase to zaručuje tu adresnost toho hlasování toho voliče. A nebo pak jedině opravdu zase snižovat kvorum pro preferenci, měnit počátečního volebního dělitele a podobně. Tato otázka zněla také, jestli s tím má problém volební komise. Těch menších obcích si nemyslí, že by ta komise s tím měla nějaký velký problém. Je to na jednom volebním lístku. V podstatě oni spočítají hlasy na spoustu do programu, který to zkontroluje a odvezou to na nějakém přenositelném médiu. Ten problém možná je trošku ještě jiný problém, že má pak ve složení komise. Teď se vlastně novelizoval ten zákon, my jsme to upozorňovali třeba na problém předsedy. Volební komise dneska to už je los. Musím z osobní zkušenosti říct, já se přiznám, k tomu porušuju, já prostě učím člena komise já, protože už mě jednou vyšel jeden důchodce a byla taková katastrofa, že přece trošku odpovídá za to, aby ty volby proběhly, to nemluvím pouze o komunálních, už je trochu dobře, takže když potom ráno nepřijde vůbec předseda volební komise s klíčem té volební místnosti, takže to ale hodinu má to ale zavřený jenom kvůli tomu, že nějak to nedošlo, že musí přijít před takhle brzo, tak je to ostuda. Takže my jsme navrhovali, aby se volilo. Aby si ty členové té volební komise zvolili toho předsedu a aby ta funkce, to je docela důležitá funkce, která tam je. A
také trošku asi by mělo být odpovědností těch stran tady kantinu. Jestli se stalo to, co stalo na Praze, nevím kolik, tak tam měli dostat té strany asi svoje zástupce a ty tu odnosi zkontrolovat ráno. Každá strana, která tam nějaký působení figuruje, tak má právo tam dát svého člověka volební komise a nás to teda využívají pouze komunisté a sociální demokraté, nikdo jiný. To je vše volbách, to nemyslíte komunální. Ale osobně si myslím, že na malých obcích, tomu jasně ne v Praze, to je taková parta, ale na malých obcích si myslím, že volební komise nemají s tím problém. Problém je s tím, jak si to myslí ti občané, že volí a jak to je vlastně úplně jinak. A ještě k tomu rozdělení, já se řekl, ty diskuze, když před těmi pěti roky, nebo to bylo, sedmi roky, tak tam se uvažovalo o tom, že vlastně ta obec, která nemá ustanovenou radu, tak část těch pravomocí té rady má dneska už starosta obce, takže ten princip je takový, že vlastně starosta obce by byl přímo volený a ty pravomoci by měl ty samé, co dneska vykonává, když teda tam není. Čiž by byla taková myšlenka, že by se nemusel jít ustavit. Jenom ještě do paní kolegu, ale také je ta rozhodnutí toho starosty podlehají přezkumu toho zastupitelstva, jenom jako dodávám. Ještě dovolíte rád se zareagovat, když je to trochu mimo téma, ale vlastně se to tak nadukli, a to je vlastně organizace jak samotných voleb a komisí. Možná by bylo vhodné začít diskutovat, a to se netýká pouze těch komunálních voleb, ale všech, tak systém České republice by si nezasloužil i tu změnu, jako mají jiné země, která by měla pouze jednodenní volby. Ty boudení volby, ten systém opravdu prodražují a vzniká tam i možné riziko právě podvodů. Myslím, že rád se tě předměnout, že pane. Ano, s tím já naprosto souhlasím. Bohužel, když byly první krajské volby v roce 2000, tak ten tak se to zkusilo být jednodenní volby, ale ta volební účast byla tak nízká. My jsme zjistili vlastně, že na základě dalších krajských voleb, že to nebyla až tak extrémně nízká volební účast, kolem 33%, že jsme ho všichni vlastně řekli a mysleli si, že to volební účast zásadním způsobem snížil ten jeden jediný den, ale naprosto s tím souhlasím, z hlediska efektivity, z hlediska případných volebních nesnází odvodů by to bylo velmi dobré. Druhá věc je to, jestli vlastně lidé, kteří jsou v těch komisích, a to spíš je důvod jiný, když to volby třeba skončí 10 hodin večer, a jsou tam třeba velmi často to bývají důchodci, jestli jsou schopni vlastně třeba pracovat i do těch 22 hodin do půl třetí do rána nebo do 2 hodin. A to je jediná otázka, kterou bych si vlastně v tomhle případě kladl. Já jsem chtěl podotknout, že jsme obrovská výjimka, pokud jde o organizaci voleb ve dvou dnech, a že pokud by se jednodenní volba zavedla, tak určitě ten systém se vyvine, tak nebude mít vliv na volební účast. Protože ten, kdo volba mít, tak v něm bude buď to ten jeden den, když bude vědět, že to je jednodenní volba, anebo prostě ve dvou dnech, když mu to někdo známe, ale rozhodně tím, že zkrátíme volby na jeden den, tak si myslím, že přímo se nedá říct, že by se automaticky snížila volební účast. Spíš to je otázka o to, jaké alternativní řešení pro to, když někdo se nemůže osobně zúčastnit voleb a jestli je dobře nastavený ten čas, jestli jsou dobře nastaveny ty modely, kde ten model, kdy daleko více my vyžadujeme osobní účast voliče v místě a v čase, aby odvolil v tom, že v současné době už jsou možná trošku jiné modely. A ještě, když se vrátil k tomu panašování, na našich stránkách najdete takovou krátkou studii, zhledně o možnostech využití panašování právě třeba pro ty komunální volby, je tam popsaný ten slovenský systém, některé další systémy, které existují, takže by vás to zajímalo jako inspirace pro to, jak by třeba šel i velice jednoduše upravit ten náš systém pro volby do obecní zastupitelstva, tak to tady najdete. A v každém případě to by mělo být integrální součástí jakékoliv diskuze o zavádění přímé volby starostů. Nejenom volební model pro případnou volbu, přímou volbu starosty, ale i společný volební systém pro volbu zastupitelstva. Díky. Zeptám se, kdo by další dotaz, co zpěvek. Dobrý den, Matouš Velča, pracuji zde pro poslanecký klub Pirátů.
Mě napadl takový jeden dotaz, abych znal názor panelistů. To je vlastně projekt určité svobody obce, která si může nějakým způsobem vybrat, jak vlastně chce být spravována. Mě napadne, že i dneska máme případy těch nejmenších obcí, které si vlastně navzdory tomu platnému volebnímu systému vyvinou nějaký vlastní. Máme případy obcí, kde třeba se občané sejdou týden před těmi volbami, prostě si mezi sebou vyberou jedné sokolovně, prostě bývalé, a pak ta, nebo není to týden, je to samozřejmě předtím, než se podávají kandidátky, a pak kandiduje jenom jedna kandidátka předem vybraná těm občanem, kde je tolik lidí, kolik je zastupitelů, a jenom se to formálně zvolí. Máme případy teda obcí, kde kandidují jednotlivci, každý si podá vlastní kandidátku, pak to teda funguje jako zcela přímá volba. Takže dneska ty obce nejmenší, pokud chtějí, mají určitou svobodu, kde si vlastně můžou to trochu napravit, a jestli si panelisté myslí, že to je vlastně dobře nebo špatně, tady ta možnost, že ta obec to může sama ovlivnit. A s tím trochu souvisí třeba i to, pokud by se učila nějaká hranice té přímé volby podle počtu zastupitelů, který si ta obec taky může sama ovlivnit, že také tím by vlastně měla volbu, jestli se chce dostat do té kategorie s přímou volbou starosty, nebo do ní nedostat. A jinak mě ještě napadá taková poznámka, že jediná evropská země, kromě té České republiky a Slovenska, kde je tak velký počet obcí od největších po největších i Francie, a tam, pokud se nemýlím, je to značně diferencovaný ten volební systém podle těch, že je do Paříži a v malých obcích je naprosto odlišný volební systém. A ještě jedna poznámka, ve Spojených státech amerických, pokud zase jim tam jsou zhruba 3 až 4 základní modely správy, a tam města obce si prostě vyberou, který chtějí, a mají v tom naprostou volnost. Tak jestli mi panelisté se k tomu vyjádřili. To bylo hodně otázek. Nechtěl otvírat na začátku pandořinu skříňku jednou otázkou, že máme těch obcí moc, pane Pavloviči. A to je možná teda základní otázka. Pokud je o to, že obec by si zvolila, řekněme, že by si zvolilo zastupitelstvo to odcházející pod určitým vlivem, takže je zase otázka, pokud by to, já nevím, protože si zvolí, jestli bude spadat do té kategorie nebo nebude spadat do té kategorie, tam už by tedy asi mělo být to pravidlo, aby jednoznačně spadalo primárně do žen, a pokud bychom od něho odstoupili jakýmkoliv způsobem, tak by to mělo být velice dobře vyargumentováno. To znamená, že tady ta svoboda je velice relativní. A to, co říkáte s těmi obcemi, že se dohodnou občané, jestli je to dobře nebo ne, díky bohu nejsem právník a můžu říct ano, z pohledu účasti občanů je to dobře. Ale jak už tady zaznělo, ono to není tak absolutní, že to tak může fungovat. Jo, nebo že by to tak mělo fungovat. To znamená, vždycky se musíme snažit hledat funkční model, který bude funkční pro každou situaci. A je pravda, že každý systém zase naopak si hledá tu rovnováhu. A když není ta rovnováha v tom volebním systému, protože tam musí kandidovat ty strany, tak si ji hledá jiným způsobem. A najde si ji třeba tím, že se sejdou ti občané v Sokolovně a dohodnou se, že bude Pepa Kanta kandidovat. A každý bude mít svoje seskupení a po volbách se dohodnou. Tak to třeba funguje v naší obci, žiju v obci, která má 600 obyvatel. Tradičně tam jsou dvě kandidátky, starosta a jeho oponent, který ho přes to volební období kopávám kotníky, a takhle to tam funguje. Já jsem tam byl zastupitelstvu poprvé zvolený v 90. roce ještě. A jako najde si to určitou rovnováhu. Jo, to jsou skutečně jakoby věci, na které se nedá odpovědět novelou ústavy. Jako nebo něčím takovým. To nelze. Jo, ani jednoznačně z praku. Může říct někdo názor z praxe, tak jako má, ale jako to, že se jednoznačně odpoví, je dobře, že má to být obec, kde teda se vytvořila rada nebo ne, ale musíte tam uvažovat, jednou se rada vytvoří, potom to zastupitelstvo rozhodne jinak, bude tam přímo volený starosta, jaká bude kontinuita. Jo, tam vlastně to by nešlo, musíte dát jednoznačné pravidlo. Buď to se rozhodne, že tam bude ten přímo volený starosta nebo ne, otázka, je to dobře. No, jako zase z pohledu volnosti té obce nebo svobody té obce.
si myslím, že je dobře, že to ty obce takhle dělají. Prostě jako by si tuká to, že se sejdou, když jsem to rozhodnul. Samozřejmě není dobře, když už potom kandidují všichni jako nezávislí kandidáty a vítejí toho kandidátka nějaké strany na poslední chvíli, o čem se nikdo nevěděl, nečekal to. To je k tomu. Já bych chtěl říct jednu věc, co si myslím, že je velký problém, že zprávě hlavně těch malých obcí v tom výkonu je potřeba hodně stabilitu toho systému. A nejenom volební, ale celkově všeho, abychom věděli, aby nám to nevinili, ty zákony se neměli pravidelně každý rok a každý by to jinak jednou se to splete a udělat tam chybu a náhodou tam spadnou místní komunikace v naší kompetenci přenesené působnosti a zaručila se jinak a teďka teda zase je to sexy téma, teda přímá volba, tak se to zavede a teď to bude na půlky obcí nebo se ty obce to vlastně teda 80 dní před konání voleb, že se rozhodnou, kolik je počet zastupitelů, podle toho se určitě si mají radu a podle toho by se teda učil, jestli bude přijímat vládu, nebo bude přijímat takový zmatek, že právě bychom potřebovali, aby se třeba vypnula jako starost a stabilitu toho systému, abychom mohli si pracovat jako typ pro práci, a to ne, ale opravdu i to, abychom věděli s nějakou předvídatelností, jak to bude do budoucna, abychom mohli plánovat ten rozvoj. Platí nejenom o přímé volbě, ale o všem. Já se také domnívám, že v těch malých obcích, pokud dojde k nějaké zákulisní dohodě, ona není zákulisní, ale je otevřená, tak si myslím, že to skončí velmi dobře, protože tu obec stabilizuje, pokud tam je takováto schoda, tak je pravděpodobně i na tom rozvoji a na dalších velmi důležitých věcech. Je možnost mít prostě obrovský počet obcí a můžete navrhovat jakékoliv slučování. Například při tom posledním slučování ve Francii, kde je 36 000 obcí, tak na základě toho vlastně se sloučili jenom 4 obce, to je minimum. Ta vůle je jednoznačná a jednou jedinkrát, snad někdy v roce 2010, Oldřich Vlasák, europoslanec za ODS a někdejší Sněžek, Svazu měst a obcí, se zmínil, že do budoucna pravděpodobně k tomu slučování dojde. A samotný svaz o tom musel dementovat prohlášení, že se nic takového nepřipravuje. Byla jediná taková nepatrná výjimka, ale opravdu politicky na to není to takzvaná vůle, se velmi často hovoří a ani by to nebylo jako dobré ono slučování. Můžeme se třeba inspirovat ve Francii, kde je třeba meziobecní starosta, ten institut, který se třeba u nás může zavést, pokud dojde k tomu, že ty obce stárnou, budou velmi stárnou, tak ten zájem prostě o to tam nějak vládnout nebude. Takže pravděpodobně někdy třeba za 20 let s tím budeme muset zabývat, nebo možná někdy dříve, ale to je zopak tak asi všechno, co k tomu lze říct. Tak já si myslím, že ta slova už byla zapomenutá, ale vidět, že to stále žije. Ale mám dojem, že je pan Vlasák tenkrát řekl v pozici místopředsedy Evropského parlamentu, předsedy svazu, takže to bych trošku odlišoval. Nicméně určitě je na místě otázka, díky za to, že to tady padlo, i té meziobecní spolupráce. V tom konec konců my vidíme nějaký smysl, protože řada těch činností na městech a obcích se prostě vyplatí dělat sdružení, ale zároveň zachovat určitou svébytnost, svoji určitou identitu té každé jednotlivé obci. Vidíte sami, že i v té Francii nedosáhli snížení toho počtu těchto obcí, nechali je tam, ale vytvořili jiný model, který je funkční a který přináší efekt pro ty občany, právě protože vidí v nějakém tom svém představeném starostovi nikoho, kdo tu obec vede, nejlépe ji vyvede z nějakých těch krizových stavů a samozřejmě ji dovede do stavu, kdy je to zavedené, kdy se dá říct nějaký stav blahobytu. A to je i obecně ta tendence tady v České republice. Ti lidé chtějí mít nějakého svého představitele, který je povede nějakým směrem. A to, jestli je v konečném úsledku přímo volený nebo nepřímo voleným, to v podstatě ono jim to negarantuje, že bude zvolená ta správná osoba. To se projeví až těmi činy, které ta osoba udělá, to za prvé. A za druhé, postavili jsme si ten systém samosprávy na tom zastupitelském modelu, který, jak jsem řekl, nevykazuje nějaké žádné globálně závažné nedostatky.
tak ho pojďme naopak vyprecizovat a pojďme z něho vycházet jako z funkčního modelu, protože to je asi to základní, které by ten občan měl nějakým způsobem vnímat, že tady je funkční model, jak si zvolit svého představitele. A přímá volba může sice na první pohled přinést to, že si zvolím přímo nějakého člověka, ale jako mám záruku, že ten člověk je schopen vůbec tu funkci vykonávat. Že mi jenom v těch předvolebních kampaních něco nenasliboval a já opak budu muset 4, 5 nebo 6 let trpět, protože se tady nedokážeme si shodnout na nějakých principech ohledně odvolatelnosti a podobně. Můžu odvolávat takového člověka na základě toho, že nedotržel předvolební sliby, nebo to bude pouze ze zákonem stanovených podmínek, bude to na základě petic a podobně. Já si myslím, že to je také otázka, kterou je potřeba si položit, když budeme zavádět přímou volbu. Dneska je ten princip odvolatelnosti jednoznačně stanovený. Zodpovídá za to zastupitelstvo jako kolektivní orgán a myslím, že to kolektivní rozhodování je to, které se konec konců ukazuje jako nejefektivnější, zvlášť když se dokážou města nebo respektive v obcích ti občané dohodnout ještě před volbami. A já neříkám, jestli je to dobře nebo špatně, nechci to hodnotit, ale je to funkční model. Je to model, který jim garantuje, že si zvolí stavební vládu, která je potom 4 roky vedena. Prosím, jestli ještě někdo chce reagovat, anebo dáme prostor dalšímu dotazu. Možná jednou pozitivní věc, ten počet obcí v České republice, kde kam je jedna jediná kandidátka, nebo právě tolik kandidátů, jak je velké zastupitelstvo, tak se snižuje. Nejvyšší byl, myslím, v roce 1998, kdy to bylo asi 1000 obcí, což je nějakých 16%. A v těch posledních volbách jde asi o 700 obcí. A zároveň pozitivní je také to, že se zvyšuje zájem o to kandidovat v komunální volbách. A proto vlastně ty překážky, včetně životního majetku a tak dále, měly být vlastně co nejnižší. Možná my jsme si jenom chtěli vlastně rozvědět, proč také Piráti, že prosazují tu přímou volbu starostu. Tak myslím, že ty důvody jste vlastně uváděl na začátku. Já pokud budu mluvit za sebe, tak teď mě snad ostatní Piráti neřeknu z toho, když jsem zastánce přímé volby. Já osobně jsem spíš tak na vážkách, protože jsem na začátku uváděl ty nedůvody, o kterých jsme pak diskutovali vlastně celé 2 hodiny skoro. A To, co jsem uváděl jako pozitiva, to znamená větší podíl pocitu participace občanů na moci vlády, se právě o tom, že v mnoha ohledech to byly první k těm pirátským tezím v momentě, kdy nebyla přímá kontrola přímovovaného starosty, doplnit tam to další mechanismy a stejně tak, a to jsem také zmiňoval, je to například pro mě osobně ve rozporu s tezí o té demokracii, protože s tím zastupitelském systému, je ta přímá reakce na tu požadovanou změnu, ať už z osobních důvodů, zdravotních nebo jiných, mnohem rychlejší a efektivnější než v případě odvolávání. Jestli ještě můžu, tak u nás skutečně ta kontrola je v tom systému zastupitelské demokracie je jedna věc, to znamená to konkrétní počínání toho starosti, ale je tam potom důležitý ten rozměr té politické kontroly. Právě proto, že je součástí nějakého seskupení, které je třeba v koalici s jiným seskupením a dochází tam i v této kontrole. Tady při přímé volbě vlastně o tuhletu jak obecnou, která se daleko stíží, protože ona se paradoxně tam vymizí ten jeden stupeň toho člena zastupitelstva, který má zájem, může se specializovat na určitou oblast, tak ona se vzdálí ještě tomu občanovi. Že tady je možné přes toho zastupitele, který je třeba členem nějaké komise pro něco daleko konkrétnější a pravidelnější, pokud se někdo zajímá o tu problematiku, tak je ta kontrola vlastně lepší a funkčnější. Než když přímo zvolíme starostu, ani nebudeme vědět na začátku, jak si ten systém sedne. Druhá věc, která je důležitá pro každý systém, je stabilita. To tady zaznělo mnohokrát a ten systém prostě stabilní je. Na výjimky, kde, nebo ne na výjimky, ale tam, kde
23 občané se sejdou před těmi volbami, tak to prostě svým způsobem je taky projekt stability toho systému, protože ti lidé si v mantinelech našli nějaké řešení. Jo, to znamená, že vůbec základní otázka je, jestli se má vstupovat do toho systému nějakou změnou, která není dobře odůvodněna. Takže to je právě ta otázka té proporcionality toho, pokud chceme toho řešení, které navrhujeme. Pokud chceme zvýšit účast občanů, můžeme to dělat například formou toho participativního rozpočtu a postupně vyvíjet nějaké jiné způsoby, jak ty občany motivovat k tomu, aby se podíleli na rozhodování, dávat prostor, než to, že zavedeme přímou volbu starosti. Protože to v důsledku třeba k té větší účasti těch občanů nemusí vést. Neříkám, že třeba nepovede, ale nemusí vést. Takže to je asi základ. Ještě můžu jednou minutku. Ono skutečně je to přímá volba starostu jako je perfektní marketingový tah, ale vlastně to dál, co to vlastně způsobí v tom systému, tak si myslím, že je mnohem větší škoda než nějaký užitek. Pokud je vlastně o participativní rozpočet nebo plánování, tak my skutečně známe vlastně 57 takovýchto technik, které se nějakým způsobem snaží vlastně zapojovat občany do toho komunálního dění nebo vlastně do té lokální politiky, do toho lokálního společenstva. Bohužel v České republice vlastně nevyužíváme a nemáme ani nějakým způsobem legislativně ukotvený. Tím neříkám, že to musí být legislativně ukotvený. Děkuji, zeptám se tedy ještě znovu, jestli jsou další dotazy, příspěvky. Já postupně bych tedy, pokud se nikdo už nebude hlásit, přišel k tomu, že bych se pokusil celý ten seminář nějakým způsobem shrnout a začal bych od konce, co by se bylo změněné teď, že jsou vlastně jiné nástroje participace občanů na řízení samospráv, nic z toho není vyloženě legislativně ukotvené. Pak navážu na tím, co zmiňoval pan Nehovzal, tedy, že by bylo hodné spíše vyprecizovat současný zastupitelský systém. Já přeskočím současný ekosystém zastupitelský, to znamená třeba v tom volebním systému snižování kvora pro preferenční hlasy nebo zavedení absolutního počtu hlasů. Vrátím se tedy zpět na začátek, kdy zde bylo zmíněno panem Pecháčkem, že celý ten legislativní proces ve finále může být značně složitý, protože například v Polsku se změnilo 75 zákonů. Pak bych tedy pokračoval některými tezemi pana docenta Šaradina, a to je nejdůležitější otázka, proč vlastně měnit zavedený systém, protože mnohem více důležitějších úkolů se týče reformy veřejné správy. A pak taková obecná teze, že vlastně i dnes už nejsou pouze jednotky případů, kdy někdo obchází vítěze voleb a v 95% případů se skutečně člověk s maximálním počtem hlasů vítěze kandidátky stává starostou. Pokusím se jít dále, protože vlastně dnešní seminář spíš naformuloval více otázek než odpovědí. To znamená, jak by skutečně takto přímo volený starosta fungoval, jaké by měl pravomoci, které by bylo nutné opravdu vyvážit pravomoci a odpovědnosti. Další otázkou je, pokud nebude žádný kandidát, nebo pokud bude pouze jeden. Vlastně v dnešní době už komunální politici odpívají maximální míru důvěry občanů. To znamená, že ta komunální politika má značnou legitimitu. Otázkou je dále i, jak by v takovémto systému fungoval současný smíšený model veřejné správy, tedy kdo by byl odpovědný za přenesenou působnost státní správy. Dále se naformulovaly otázky, jak by fungovala například volba místostarostů, jaké by měly kompetence, jaká by byla délka funkčního období, například vize zmíněné Německo. V rámci diskuze potom jsme zde probírali řadu dalších věcí, ať už způsob fungování okrskových volebních komisí,
losování předsedy volebních komisí, pak jsme zmiňovali i možnost jednodenních voleb, na kterých jsme se shodli, byly určitě výhodnější nejen pro komunální volby, ale pro všechny volby. A to tak v kostce všechno, mám toho na tři stránky z té závěrečné diskuze, takže pokud mě někdo bude chtít doplnit z panelistů, rád se ještě uvedu, ale můžete teď. Takže já bych ještě jednou na závěr poděkoval všem přednášejícím, poděkuji i vám za účast a budu se těšit na dalším semináři na toto téma. Nejsem schopen nic datum, takže na to výbor pro veřejnou zprávu se diskutovalo, jaký seminář bude a bude schválen ministerstvem vnitra.